dokážu proměnit celý svět v bedrock. Budu na to používat nové speciální nástroje, za pomocí kterých se pokusím zabít bedrockového zombíka. Koukejte, co se stane, když udělám krok dopředu. Bedrock, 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 bedrock. A když vytěžím třeba semínka, taky se promění v bedrock. Já ale potřebuju proměnit úplně celý svět, jak můžete vidět nahoře. Co se vlastně stane, když hitnu nějakýho moba? Bum! Bedrockový prasátko! Co z něj dostanu, když ho zabiju? Pojď sem, pojď sem! Tak a mám bedrock. OK, já jsem myslel, že dostanu maso, ale ne, dostal jsem jenom bedrock. To se nenajím. Opatrně si natěžím dřevo, jo, nemůžu ho vzít do ruky, protože se jinak promění v bedrock a to nechci. A dokážu si udělat crafting table nebo ne? Tak, bedrock crafting table, on se rovnou proměnil, hustý, koukejte se na něj. Co to proba, tady máme za recepty? OK, bedrockový srdíčka meteory, tohle vypadá hodně šíleně. A můžu si udělat nějaký nástroje, hodil by se mi meč nebo krumpáč. Tak, vycraftím si dřevěný pickaxe. O, on se proměnil v bedrock pickaxe. To je hodně dobrý upgrade, lidi. To je lepší než diamantovej, ne? Dokáže vytěžit bedrock? O, nedokáže, škoda. Ovečky se nemění v bedrock. Aspoň, že něco. Já můžu vlastně hned teď vycraftit bedrockovej meč? Paráda. Jdeme ho otestovat, lidi. Jak je silný? Pojď sem, ovečko. Bum! O, koukněte se, kolik jsem proměnil světa. Za prvé jsem tu ovci zabil na jeden hit a za druhé jsem tam vytvořil takový obří bedrockový území. Tak tohle je hustý. Bam! Takhle bychom mohli dokázat proměnit docela velký kus světa v bedrock. I když pořád tam nevidím ani kousíček, že by přibyl lidi. Bum, bam, bam, bam. Proměňujte celý svět, rychle, rychle. Tak, a ty taky proměň, tak. Tohle to bude hodně těžká práce. Ještě bych chtěl vyzkoušet jednu věc, a to je sekerka. Když si ji vezmu do ruky, co se s ní stane? Bedrocková sekerka, cool. Každopádně teď nastal čas natěžit nějaký irony. O můj bože, tady jsou zombíci. Tak, haha, easy, bedrockový meč je hodně dobrý, lidi. Vezmu si nějaký uhlí a taky si vezmu železo. Ten krumpáč se vůbec neníčí, paráda. A teď si vezmu ještě kytičky, paráda. Jak nad tím teď přemýšlím, můžu si vlastně udělat pec, nebo se taky pec promění v bedrock? Doufám, že ne, protože asi potřebuju nějak upect věci. Tak, mám crafting table, otevřu ho a chci udělat pec, půjde to? Yes. O, jak to, že se ta pec promění v bedrock? Naštěstí je hned před náma vesnice. A koukejte se, kolik se nám už toho zaplnilo, lidi. Jako není to moc, ale lepší něco než nic, nemyslíte? Dokážu proměnit i villagera v bedrock vesničana. O můj bože, on se opravdu proměnil. Koukejte se na to. Bedrockový villagery. OK, tohle je dobrý. Každopádně já potřebuji najít pec, anebo iron golema. Jinak si ty irony prostě neupeču. Kde pak nějaká pec je? Já už umírám hlady. Tady, let's go, už se to peče. Proměň tenhle baráček v bedrock. Boom! Jak se dostanu ven? Málem jsem se chytil do pasti, lidi. Boom! To je hodně dobrý. Oni promění úplně všechno okolo sebe. Železo už máme upečený, ale hlavně si to nesmím vzít do ruky. Tak, teď už bych měl vycraftit bedrockový srdíčka, takže doprostřed dáme bedrock, květinky a do rohu železo. Tak, koukejte se na to, to vypadá hustě. Jak je mám aktivovat? Už se to aktivovalo. Já bych neměl dostávat full damage, jak na to Jak když jsem dostal damage, tak jsem proměnil takovýhle obří území. OK, a údajně bych neměl dostávat full damage. Tak já to vyzkouším. Jo, to funguje, lidi, to funguje. OK, tohle je dost dobrý, ale pořád nevím, jak to vyřešit s jídlem, já nemám co jíst. Pojďte sem, prasátka, potřebuju proměnit všechno v bedrock. Tak, tak, tohle je hustý. Bum, bum. Koukněte se, kolik jsme toho světa proměnili, lidi. O, 10%. Když si dám bedrock do druhé ruky, tak bych ho měl moc jíst, cože? O, počkat, já už mám konečně jídlo. Nice, já jim prostě bedrock a když ho s ním tak vybouchne a promění to docela dost velký území v bedrock. Tohle je dobrý, lidi. To musí asi hodně bolet na zuby, že? Tohle by vám váš zubař určitě nedoporučil. Já mám docela hodně kůže a ještě bych potřeboval nějaký kosti, ať si můžu vycraftit bedrockový kámoše. Skeletoni, pojďte bojovat! OK, promění se v bedrock skeletony, hustý, ale naštěstí je taky dokážu zabít. Úplně easy, bojujte! Tak, máme 5 kostí, to by mohlo stačit. OK, tak to vypadá, že máme zrovna noc, lidi. Můžu proměnit v bedrocky creepera, to mě docela hodně zajímá. O můj bože, bedrockový creeper, co dropuje? Nějaký speciální gunpowder? Bedrock gunpowder, OK. Tohle je zajímavý. A jsou tady třeba i bedrockový skeletoni. Tady je to dost ostrý, když jsou ti mobové z bedrocku, protože bedrock je mnohem silnější než trapní normální mobové. Bum, pavouk není z bedrocku. A stringy, ty nemůžu proměnit v bedrock. OK, už to chápu. Bojuj, creeper, bum, proměňuji svět v bedrock. Dá mi docela slušný damage. Zombíci, tak se ukažte. Bedrock, bedrock, všechny vás proměním v bedrock. A další bedrockový skeletoni. Tak,
No tak, ukaž se. Bum! Oh no, kolik je tady mobů? Musím se jít někam vyspat. A to nutně. Už se tady necítím vůbec bezpečně. A to mám bedrockový zbraně. Zdráme, rychle do bezpečí. Už jsme proměnili víc než 25% světa v bedrock. A já můžu vykraftit tohle. Sem hodím kůži, kosti a doprostřed bedrock. Bedrock buddies. Koukejte se. Jo, tohle jsou prostě moji sluhové. Že jsou strašně roztomilí, koukněte se, jak jsou štveratí. Jo, sledují mě úplně všude. Pomůžou mi bojovat nebo ne? Tady je slepice, běžte do útoku. Oni jdou fakt do ní, oni zabili slepici. Hustý, dobře borci. Jste frajeři. A jak už se koukám, tak máme skoro půlku proměněnou, to je hodně dobře. Každopádně na to, aby jsme to trošku urychlili, tak bychom si mohli vykraftit tyhle bedrockový TNTčka, ne? Ty vypadají dost dobře. Kluci, pojďte na výlet, vycházíme hledat Desert Temple. Je před náma, let's go. A teď jenom, creeper, nevybuchuj, do něj, kámoši. Díky za záchranu. Teď jenom musím nenápadně dolů. O můj bože, jak se tam mám dostat? Hlavně ať na to ty týpci nešlápnou a neaktivujou to. Tak! Co se stalo? Ty TNTčka jsou pode mnou, jak se tam mám dostat? Hlavně nenápadně. Tak, máme 9 TNTček. A teď musíme nahoru. TNT hodíme do rohu a zbytek vyskládáme bedrockem. Máme to. Bedrock TNT. Jdeme to někam položit, lidi. Už se to zapaluje? Co se stalo? Kolik světa jsem proměnil v bedrock? OK, docela dost. To tady nebylo. Koukejte se. OK, teď už se to zapálilo. Můj bože, předtím to nějak nefungovalo. Tak tohle je hustý, už máme skoro polovinu. Ještě odpálíme jedno. Let's go. A jdeme už přes půlku. Už se odpalujou. Tak tohle je hustý. Další. Tohle dokáže úplně easy proměnit celý svět. Boom. Máme polovinu. Lidi, koukejte se. Já jsem se proměnil v chodící bedrock. To je ten bedrockový skin, co tam byl napsaný jako odměna za 50%. Tak tohle je hodně hustý. To je takový maskáčový, když já nejsem ani vidět. Odpálíme ještě jedno TNTčko a já se jdu podívat do vesnice. Tak, jestli se nepletu, tak můžu vykraftit další věc. Koukejte se. Takhle? Nebo jak se to kraftí? Nebo takhle? Takhle, yes, bedrocková kosa. Mělo by se tím dát dokonce házet, tak já to jdu vyzkoušet. Tohle to vypadá hodně hustě, lidi. Já to jdu někam zkusit hodit. Můžu ji házet? Jo, naletí. Koukejte se, jak když hitnu moba, tak to takhle vybouchne a promění to takový velký kus světa v bedrock. Tohle je strašně hustý a efektivní. Pojďte ke mně, villageři, oni se mě úplně bojí. Tohle se mi hodně líbí, tohle je ta nejlepší zbraň ever. Po kom můžu vystřelit? Villagere, stůj, říkám ti stůj. Tohle je hustý. Mega, jak je úplně obří. A jestli se nepletu, tak můžu vycraftit ještě jednu novou věc. Ale potřebuju crafting table. Já vůbec nevím, kde jsem ho nechal, lidi. On se v tom bedrocku docela ztrácí, protože má stejnou texturu. Mini villager. Bum! Bum! Tohle nebylo hezký, lidi. Nebylo. Je tady crafting table, paráda. Když dám takhle bedrock, tak dostanu tohle. Bedrock boulder. Tohle je takový ještě o něco silnější TNTčko, lidi. O můj bože, já to nesu nad hlavou. Koukněte se, jak je to velký. To je takový meteorit. Jak se to úplně kýve, co to má být? Mně se to přilepilo na hlavu nebo co? Já to jdu poslat. Hodíme to. O můj bože, koukněte se, co to dělá. To proměnilo 75%. A já opravdu jako nedostávám žádný damage? OK, vypadá to, že fakt ne. Umři, tohle je boj. Tohle je souboj. To proměňuje strašně moc světa, to je úplně boží. Stůj, všichni stůjte. Jo, tenhle skin a tahle sekera, nejlepší kombinace. Já mám vlastně docela hodně stringů, tak mě napadlo zkusit vycraftit ještě jednu věc, co jsem nedělal. A to je luk, získám bedrockový luk nebo ne? Yes, máme i bedrockový luk. Promění něco v bedrock, když tím trefím nějakého moba nebo tak. Mě docela zajímá, koukněte se, kolik to měním, to je šílený. Ne, nepromění to bloky, když je hitnu, škoda. Udělám si ještě jeden tenhle ten kráter a jdeme ho tady někam poslat. Potřebuju totiž diamanty, tímhle by se mohli získávat celkem lehce. Házíme to, bum! Tak, už to letí, o můj bože, ne, to letí do vojdu. Tak, diamanty už máme a já jdu vycraftit poslední věc, kterou už bychom ten svět mohli dokončit. Dokonce mám i gunpowder, TNTčka mám taky a teď už mi chybí jenom poslední věc a to je diamond block. Tak, doprostřed dám diamond block, sem hodím bedrock TNT a sem gunpowdery, máme to, bedrock apokalyps. Jo, tohle je prostě apokalypsa, lidi, která zničí celý
celý bedrockovej svět, tak jdeme použít. Hops. O můj bože. O můj bože! Čekal jsem, že to promění trošku víc. Necháme si to asi až na bose. Takže já udělám něco jiného, a to je to, že udělám další tyhle ty koule. Potřebuju totiž už proměnit celý zbytek světa. Posíláme! Tohle mění hodně, tohle mění fakt hodně. Už to budeme mít. Máme 100%. Nice! Nám to otevřelo nějaký speciální portál. Koukejte se na to, lidi. To není klasický end portál. Tohle je nějaký speciální, nevím, jak to nazvat. Bedrock Dimension portál. Asi něco takového. Každopádně asi udělám ještě nějaký další ty obří koule, abych je mohl házet na bose. Nechci jít bojovat s bedrockovým bosem nepřipravený, OK? To byste neměl chodit nikdo. I když bedrockový armor je asi hodně dobrá příprava. Ale pro jistotu si udělám ještě nějaký další koule. Tak, jdeme do portálu, hop! Kde to jsem? Kam jsem se to dostal? Bedrock zombie? O můj bože, lidi, už ho vidím! On mě dává damage. Já jsem myslel, že damage nemůžu dostávat, a tady je obří bedrockový zombie a ten mi dává damage. Jak ho mám zabít? Můžu po něm střílet. OK, dostává damage. Použiju tuhle bedrockovou apokalypsu. Tak, už to padá. Ne, ono ho to mysne, lidi. Já jsem ho mysnul. Ne, dostal damage. Pošlu ještě tyhle ty koule. Tak, TNTčka. O můj bože, ty zabijí spíš mě než jeho. A tahle koule ho trefí. Tomu taky nic nebere. Posílám na něj tyhle ty sekery, nebo co to je. Jdem do něj. Ještě pár. Tak, nice. Lidi, my jsme to dokázali. Za tohle si zasloužím like. My jsme proměnili úplně celý svět v bedrock. Děkuji vám za sledování videa.